Jo, ahoj. Ahoj, Můžeš mi říct, odkud pocházíš? no, jsem z Konga, A jak dlouho jsi v České republice? už rok a 8 měsíc. Kde jsi bydlel a kde teď bydlíš? Bydlel jsem na Permonu a teď bydlím na domku půl šesti. A co bys chtěl nejvíce dělat? No, chci pracovat a pokračovat učit na vysoké školu. A jsi v kontaktu s někým z českou společností? No, mám kontakt s nějakými českými kamarády a OPU. Je to organizace pomoc uprchlíkům. A máš nějakou práci teď? No, žádný práce, hledám práci už 2 měsíce a nemám práci. Tak díky. Děkuji. Organizace pro pomoc uprchlíkům se zabývá od roku 1991 právní, sociální a psychologickou pomocí uprchlíkům a cizincům na území České republiky. OPU jednou týdně dojíždí do zařízení pro děti cizince, kde poskytuje bezplatně právní a sociální poradenství. Projekt Generation Lost Generation Found je vlastně takovým přirozeným vyústěním přátelství, které vzniklo mezi námi a mladými uprchlíky. První kontakt jsme s nimi navázali v nemocnici, kde byla hospitalizována jedna z klientek. Potom nastalo období vzájemných návštěv a sympatií, věnovali jsme se společně kreativní činnosti a objevili jsme v nich nadšení pro věc, a tak jsme se rozhodli stát se dobrovolníky OPU a společnými silami se věnovat projektu Generation Lost Generation Found. Přivedeme je do vhodných škol a na pracoviště, zařídíme jim praxe a stáže, ukážeme jim, jak může cizinec v Česku plnohodnotně žít a naučíme je mít rádi tento způsob života i naši kulturu. Prosím, pomozte nám pomáhat. Ať mohou rozvinout své vlohy a potenciál. Ukaž mi jednodušší cestu do nového života. Život se bez lásky neobejde, na na na.